Vadně jsem se nudil v Praze, že jo, prázdniny, já už jsem nevěděl, co dělat, říkám si, co bych tak, tak půjdu se projít, jo. Tak jsem si udělal takovou trošku hezkou procházku z Prahy. No, šel jsem to dva dny, pravda, že jo. Uřícenej dojdu sem, říkám, co to tady proboha je. Taková teda výrazně oranžová stavba a tam čtu penzion u Pštrosa, jo. Mm-hmm. Říkám, že by to byl ten Pštros Vršovic. A jo, člověče, on je to Pštros Vršovic. Je tady pro tři lidi krásné spaní, přistýlka pro čtyři. Snažili jsme se ty pokoje udělat tak, aby byly krásné, vzdušné. Použili jsme hlavně přírodní materiály, což uvidíte. Je to velice milé, tady je útulné. Každý z těch pokojů jsme vymalovali v jiné pastelových barvách s opět překrásným výhledem na lesy a nahoru kamín. A teď najednou koukám, člověče, tady všude květiny, to je právě to. Teďka čtyři apartmány, že jsem čtyři viděl. Apartmány, čtyři dvouluškový pokoje. Teďka společenská místnost, krp, nádherně zařízený pokoj, ale hlavně ocenil teda, jak jsem manuálně nezručný člověk, tu filigránskou práci těch truhlářů. Prostě no, pro rodinu, vlastně, s dětma, s milenkou. Vlastně odtud se vyráží na krásný výlety právě i za těma pamětihodnostma. Ano. Třeba vlastně ani na ten Krumlov zastavu i tak dále. Není. Hlubokově kousek odtud, že jo? Do Tvý nad Vltavou taky kousíček. Na Orlickou přehradu. Mimochodem chci upozornit, že v Tvý nad Vltavou je vynikající ochotnické divadlo a každoročně se pořádají letní hry na otáčivém takovém mini hledišti, který si nic nezavdá s Krumlovským. Ano. Tady člověče se asi usadím a už mě to nikdo nevykope.